Jednoho rána Tomáš odpočíval na malé stanici, když náhle do stanice přijel Gordon s nákladníma vozama. Vykřikl Tomáš. Jaký divný zápach. Cítíte ten zápach? Necítím žádný zápach, řekla Annie. Takový zatuchlý smrad, řekl Tomáš. Nikdo si toho nevšiml až na tebe, zamračil se Gordon. Musí to být tvůj. Annie, Clarabel, víte, co si myslím, že to je? Je to voda z bažiny. Než Gordon stihl odpovědět, Tomáš radostí odstupil pryč. Annie a Clarabel těžko věřili svým uším. To byla legrace, smál se. Měl sám ze sebe radost. Annie a Clarabel byli v šoku. Měli ke Gordonovi velkou úctu. Tomáš nechal vagóny v Knachfordu a jel do dolů pro nákladní vagóny. Před dávnými časy horníci, kteří kopali olovo, vyhloubili tunely pod zemí. Ačkoliv byly dostatečně pevné, aby unesly nákladní vozy, jejich střechy neunesly váhu lokomotivy. Nebezpečí. Lokomotivy nesmí překročit tuto tabuli. Hloupá stará tabule, pomyslel si. Často se jí snažil projet, ale nikdy se mu to nepodařilo. Ale dnes ráno se udělal plán. Prázdné vozy musel dotlačit do pravé vlečky a plné musel vytáhnout z levé. No tak, zamával topič. Strojvůdce si vyklonil z kabiny, aby viděl, kam jedou. Tak, řekl si Tomáš. Konečně, vykřikl Tomáš a přijel přes varovnou tabuli. Hloupá stará tabule, řekl Tomáš, nic mi nerozí. Pozor, vykřikl strojvůdce, vrať se! Škvára, popel, vykřikl Tomáš. Spadl jsem. A právě že ano. Tomáš sotva viděl z díry, ale nemohl se pohnout. Ach jo, řekl, jaká jsem hloupá lokomotiva. A taky velmi nezbedná. Viděl jsem tě, řekl tlustý přednosta. Prosím, dostaňte mě ven, už nebudu zlobit, říkal Tomáš. Nejsem si jistý, řekl tlustý přednosta, jeřáb by stejně dopadl jako ty. Možná by tě vytáhl Gordon. Ano, pane, řekl Tomáš nervózně, ale ještě se s Gordonem nechtěl setkat. On spadl do dolu. Smál se Gordon, když ho přijel zachránit. To jsem nečekal, zasmál se. Paf, malý Tomáši, za pár pafů už budeš venku. Silné lano bylo upevněno mezi Tomášem a Gordonem. Jsi připravený? Teď, vykřikl tlustý přednosta. Bylo to o mnohem těžší, než čekali. Ale nakonec byl zachráněn. Promiň, že jsem byl drzý, řekl Tomáš. To nevadí, Tomáši, rozesmál si mě. Stydím se za to, naříkal žalostně Gordon. Jsem velmi unavený. Taky se za to stydím, řekl Tomáš. Tak to znamená, že my se za to stydíme. Uzavřeme alianci? Ale jakže? Ptal se Tomáš. Alianci, řekl Gordon. Jednotně stojíme, rozděleni padáme, řekl velkolepě Gordon. To máš pravdu, řekl Tomáš. Dobrá, tak můžeme jet, zamluvil Gordon. A nárazníkem k nárazníkům odsupěli zpátky domů. České znění v roce 2025 vyrobilo studio IDK.